Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc se pro vás AppGallery připravilo speciální kuponovou akci, kdy máte možnost si od 6. do 23. září vezvednout slevový kupon na euro a půl při nákupu za 5 euro minimálně, naprosto ideální pro nákup Battle Passu. V popisu videa naleznete odkaz na promo akci, rovněž také na support Discord, kde se můžete ptát na vše nejasné a taky se tam dozvíte vše o nadcházejících eventech. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Kstero, vítám vás u dalšího videa, je tady další pátek a to znamená, projedeme si shop a podíváme se, co tam přibylo tenhle týden za zajímavý věci. Je tam toho docela hodně, takže nebudeme ztrácet čas, protože není čas ztrácet čas a jdeme rovnou na to. Uh, tentokrát už natáčím teda na Jarískovi, kde se mi ukazují teda i individuální oferky. Uh, v minulý shop jsem dělal tu chybu, že jsem byl na mainu, kde nemám, protože tam aktuálně neutrácím peníze. Co jsem pochopil, tak ty individuál oferky se ukazujou účtům, kde se třeba točí nějaký větší množství peněz. Um, to je moje teorie, uh, můžete do komentářů napsat třeba vaši teorie, nebo jestli k tomu máte nějaký další info, uh, moc rád si to vyslechnu. Uh, dopředu říkám, že mě asi už trošičku unavuje mluvit v tom shopu furt o bednách, protože bedny jsou třeba polovina věcí v shopu a... Já furt říkám každý video, každý shop, že bedny jsou waste, že to je gamble, že se to nevyplatí, že za ty peníze radši si kupte garantovaný tank, nebo prostě si ty goldy nebo peníze ušetřete, nedělejte to. No a netka tady na nás vidí prostě bedny za 100 doláčů, bedny za 75 tisíc goldů. To jsou naprosto šílené částky a, a já tady to rovnou jako skipnu asi... Um, pokud chcete nějaký uh, informace, od třeba o tom uh, rovním pancerově, který je tady v těch bedničkách, najdete na ní určitě video. A uh, pokud chcete vidět nějaký opening, třeba sur surprise containerů, i na to najdete tady na tom kanále video. Takže bednám uh, nebudu věnovat tolik času, budu radši ten čas věnovat normálním strojům. Jako třeba tady tomu OP balíčku za 25 000 goldů. Za 25 000 goldů, 30Bčko, 30K, C.čko 3 naprosto skvělý metka, 10, 9, 8. 30B je kolektor, takže ho ještě můžete prodat za goldy, případně uh, easy kasečka na goldy. 30B naprosto famózní stroj, pohyblivostí plus minus leopard, uh, turetou plus minus STB až na tu kopulku. Je to fakt skvělý stroj, 30B můžu jedině doporučit uh, zkušenějším hráčům, že ne, není úplně nejjednodušší na hraní. A uh, AMX 30, to stejný, v podstatě to stejný, akorát odtěrní, trošku nižší pohyblivost. A RAC bylo jednu dobu, podle mě, nejlepší osmičkový metko. Protože vy máte pohyblivost, máte dobré dílo, ale máte i strašně moc dobrý armor. A na každý z tady těch strojů najdete u mě na kanále nějaký video, takže pokud byste chtěli nějaký další info, tak se stačí podívat. V balíčku mimo ty tři tanky máte uh, legendárky na COD, máte tady i attachment na 30B, který stojí 4000 goldů, a máte tady avatar a 45 násobků, který jdou použít na jakýkoliv tanky. Takže si můžete koupit tanky a ještě použít 5 násobky třeba na grind nějaký Tech linie. A za mě hodně OP bundle za tu cenu, poměr na výkon, rozhodně jeden z nejvíc worth v bundlu, který týhle, který v tom shopu byly za poslední relativně asi docela dlouhou dobu. Tady ten balíček, pokud nemáte ty stroje, potřebujete si koupit nějaký třeba high -tier premiáky, jste metkař. Málo co, málo co bude výhodnější než tady ta oferka. Tak jdeme dál. Máme tady v shopu T22 Medium. Máme ji v shopu jak separátně, tak v balíčku se parádně za 17,5 tisíce goldů, což už je opravdu slušná cena, to je za 22 docela v pohodě price. No a tady ta 22, 22 za 22,5 tisíce goldů v tom balíčku má ještě legendárku, attachment, avatar, 35 násobků, což můžete sfarmit docela hodně fríček. A pak je tady ještě příkaz na 5 mystery boxů. 22, opět najdete na mém kanálu spoustu videí a streamů. A Doporučil bych tenhle ten stroj asi už někomu trošičku zkušenějšímu a určitě někomu, kde je ochotný se s tím strojem naučit side scrapovat. Protože tady ten stroj je dělaný od side armoru. Uh, vy máte hodně zajímavý side armor, máte space armor v podstatě po celých uh, bocích a ten stroj do boku velmi, velmi hodně moc bouncuje. Takže je potřeba se naučit s tím strojem správně uhlovat, správně reverse side scrappovat, ale pokud tady to zvládnete, tak je 29 opravdu hodně zajímavý drandítko. A uh, Pak tady máme objekta 252U. Účko, uh, tentokrát už v PBR, Účko uh, mám dostalo, uh, jak si můžu rozkliknout tank, tank takhle, že Účko dostal PBR, není to úplně nejhezčí PBR model, který kdy VGčko uh, vyrobilo, ale v zásadě asi proč ne, uh, jsou tady dva balíčky, v podstatě ty balíčky jsou stejný, uh, jeden za peníze, druhý za goldy, buď 17 doláčů, nebo 8500 goldů. Uh, Účko, naprosto famózní armor a hodně špatný dělo, Takhle nějak bych já popsal Účko. Právě kvůli tomu špatnému dělu máte uh, strašně špatný uh, rozstyl, hrozně dlouho doměřujete, ale máte 420 alfu a máte fakt hodně dobrý armor. Uh, ten armor je v podstatě, pardon, ten armor je v podstatě taková IS-7 na 8. Uh, v tom balíčku mimo tanku a legendárky dostanete i úplně nový attachment úplně nový attachment, tady ten uh, ruský pulomet nebo co to je, o tom si taky za chviličku popovídáme, uh, zase nějaký pětinásobky, boostry, vybavení, bla, bla, bla. A um, pokud chcete účko, pokud uh, jste uh, enjoyer třeba, osmičkových ruských hevin, je to je spítky, je šestky, um, a účko by vás mohlo docela bavit. Tak, pak tady máme separátně to RAC a AMX of shopu, což je, což je určitě fajn a pak tady ještě balíček dohromady. Takže tady ty dva stroje už jsem se o nich bavil před chvilkou. 12,5 tisíce gólů za tady ty dva tanky je za mě určitě dobrá cena. A legendárka na RAC, kamo na tu 30 a 25 názovku na oba ty stroje. To je za mě uh, hodně v pohodě. To je za mě hodně v pohodě. A asi můžu doporučit tady ten balíček. Ty tanky jdou koupit i separátně za 10 lomeno 8000 goldů, ale jako jestli koupit oba tanky za 12,500 tisíce goldů plus všechny ty goodies k tomu, anebo separátně ty tanky za 10 a 8, no rozhodně je asi všem jasný, který balíček je výhodnější. SU 85i I nebo L, já jsem nikdy nevěděl, jestli to je 85i nebo L, každopádně SU 85i nebo L, Pětkový TDčko, sučko, um, já nějak nevím moc co k tomu říct, jediné co vím, že ten polvozek je nějak z Panstra trojky a má tu 200 alofu a docela slušný DPM. ko um, jinak jsem tady ten stroj nehrál třeba tak 6 let. Uh, pokud máte rádi pětkový TDčka, asi why not za 2000 goldů, uh, tankos, nějaký násobky kamo, prémko, nějaký bedničky na kamo. Hele, asi why not. Tak jsou tady Defendři, obrovský balíčky s Defendrama, e, na to už bylo separátní videjko, takže pokud chcete e, videjko, nebo pokud chcete vědět víc o Defendrech a vidět i gameplay s těma Defendrama, s každým jedním z nich, tak tenhle, ten týden vyšlo videjko, tak se stačí podívat, A nebo minulý týden, prostě teďka, relativně fakt nedávno vyšlo videjko, e, kde o každém tom stroji mluvím, takže jenom velmi v rychlosti, e, balíček za 45 doláčů, Uh, všechny, všichni defendři, 60 dní prémka, avatary, 45 násobků na všechny tanky a uh, boostry, opět nějaký stání, opět tady nějaký uh, příkazy. Mm, čtyři tanky s tolika věc má za tu cenu, je to hodně, ale poměr cena výkon je asi relativně v pohodě, protože prostě za tu cenu dostanete čtyři osmičky. Uh, jinak nejlepší defender z tady těch defenderů je za mě rozhodně Centurion Defender, neboli Defender MK1, což je v podstatě RAAC se zásobníkovým dělem v úzovkách, které jsou jako rozdílný, ale uh, ty hlavní charakteristiky jsou stejný. To znamená, máte extrémně, extrémně silnou turetu, kterou uh, málo osmiček je úplně prostřelit. A... Uh, Opět na zvážení každého z vás, jestli uh, chcete nějaký Defender stroje, nebo jestli vám chybí nějaký Defender stroje do sbírky, ale pokud třeba chcete jenom jeden, uh, tak opravdu můžu doporučit toho Defendera MK1. Uh, pokud byste nechtěli Defendera MK1, tak pravděpodobně ten AMX Defender, pokud jste light hráč, ten 28 Defender je za mě lepší než IS-3 Defender. Uh, za mě IS-3 Defender nejhorší Defender z těch všech. Uh, je to dan hlavně tím dělem. Um, a celkově reloadem a mm, ty ostatní defendři jsou prostě lepší než IS-3 defender, můj názor, můj názor. Uh, pak tady máme další tanky, o těch jsme se už bavili v minulém shopu, je tady Super Hellcat a uh, T28 HTC za 8000 goldů, tady ten balíček jsem já kupoval sám kvůli tomu Super Hellcatovi. Uh, 8000 goldů za dvě sedmičkový TDčka s legendárkama, pětinásobkama, hele, asi why not, asi why not, Uh, samozřejmě ty strany lze koupit i separátně. Pak je tady balíček na Natoga za 2500 goldů, A uh, klasický týdenní low tier bundle za 3 doláče, kde... Koupíte kolektor low tierovej, ale ten jde prodat za třeba... Uh, někdo mi říkal, že když kliknu na uh, info, tak zjistím prodejní cenu. Um, je to balíček v podstatě, který se vyplatí koupit, když vám chybí třeba pár goldů na nějaký větší balíček protože dostanete tank, který jde za goldy a jsou tady ještě nějaký goodies k tomu, takže pokud vám třeba chybí 824 goldů na balíček se superhalketem a nechcete kupovat žádný, žádný, prostě nechcete prostě koupit, když vám chybí, jo, rozumíte mi, co tím si říct. A je to takový fajn balíček, pokud potřebujete malý množství goldů. A tady ty stresy jsou Klasický, který dřív bývali v těch trítě, těm nevěnujeme nikdy čas. Opět si otevřeme tady týdenní bedničku. No a tady už je separátní, separátní kategorie, kde je 18 miliard beden. Bedny na panstra, bedny Soviet Container, Surprise bedny, Collect Demol bedny, Kamu bedny. Um, já bych tady tu kategorii fakt úplně skipl. Uh, jediný, co by vás mělo zajímat tak jsou tanky, které jdou koupit za uh, už předem danou částku. Uh, opravdu, já vám můžu poradit, ty bedny jsou, ty bedny jsou prostě ojeb. Jo, může se vám někdy stát, koupíte třeba jednu bednu, padne vám tank z první, vyplatí se to, ale pak se vám pětkrát, desetkrát po sobě stane, že v těch bednách prostě utopíte strašně moc value a dostanete za to prostě boostry, jo, nebo certifikáty na fríčka, které nejsou vůbec špatný, ale chápe, prostě vlastně ty bedny jsou gamble a nevyplatí se Prostě, uh, vlastně, než, nevím, než utratit 75 tisíc goldů za bedny, tak bych je radši všechny skonvertoval do kreditu a vyrámkoval si tanky, jo, nebo pr prostě nějak takhle, takhle absurdní ty balíčky jsou. Um, takže myslím si, že jsme projeli všichni, jo, ještě uh, ty, ty gulomety tady jsem uh, neprojel. Úplně nový attachment, MG08, což je nějaký ruský prostě kulomet. Uh, buď tady je bundle pět těch attachmentů za 10 doláčů, a nebo můžete koupit jeden za 4000 40 goldů, nebo jeden za 3 doláče. Uh, jestli chcete mít hezký tank s uh, prostě puštičkou na střeše, hele, why not, za mě to je strašně drahý. Ale na druhou stranu, hands down, já jsem na tenhle ten účet taky hodně kupoval, uh, a to konkrétně a to konkrétně, já teď musím najít nějaký tank, kde to mám, ale tady ty kulomety, ty D2 model 1926 AA, tak tě jsem koupil hodně, takže já budu stichá, protože sám jsem tady těch attachmentů koupil hodně, ale je to, je to předražené, je to rozhodně hodně drahý, ale pokud je třeba, nevím, nějaký váš oblíbený tank, ruský tank a nemáte na něj attachment a se to tam, líbí se vám tam, tak bych asi koupil tady za těch 10 doláčů těch 5 attachmentů, a máte vyřešeno na pětanku. Takže tak. Dobrý, já si myslím, že to by bylo všechno potřebné či důležité tady toho týdne v shopu, co se objevilo. A doufám, že jsem na nic nezapomněl. A snad jsem vám tak nějak opět poradil nebo doporučil, za co utratit vaše těžce vydělané peníze nebo goldy. Ať si máte s čím užít na víkend. Takže tak, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud je budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem a v popisu naleznete všechny potřebné odkazy, jak na AppGallery event, na který jste viděli sellout na začátku videa, tak taky na všechny moje socials nebo můj e-shop Určitě podívejte na všechno, dejte follow všude, sledujte všude, joiněte všechno a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Díky, že jste koukali a zatím ahoj.